bylo dneska výhra s Olomoucí po základní hrací době. Vy jste se začátku hodně tvořili šance a nakonec šla Olomouc do vedení. Čím to bylo podle toho? Že jsme ty šance nedali, no, to je jednoduchý. Těch šancí tam bylo dost a já jsem věřil, že když budeme pokračovat v tom tlaku a v té hře, že nám to tam nakonec padne. Věřili jsme tomu všichni a šli jsme si za tím. No. Zvládli jste srovnat do konce třetiny v posledních sekundách Martin Zaťovič, tak jak moc vás nakopl tento moment? Myslím si, že to byl důležitý gol, že jsme do té druhé třetiny nestupovali s Mankem, ale bylo to 1-1, takže každý gol tě vzpruží, vej, takže ještě když takhle mu to tam uklidíš do kabiny, tak super. No. Mám se podle skórovat i v závěru druhé třetiny v posledních sekundách, jak se celá ta situace tam vznikla, že vlastně Andrej Kolár zakončoval do prázdné nakonec? Tak my jsme měli přesilovku, zbývalo tam nějakých 20 vteřin, takže nechtěli jsme tam vymýšlet nějaký velký kombinace, prostě jsme si řekli, že to poletí na bránu a zkusíme tam něco do rocha, tak se říká, co ty tam dobře vystřelil, doletělo to až ke golmanovi, jen to vyrazil k mý straně, tak já jsem k tomu přijel, prakticky jsem jenom plácnul do puku a někde se to tam asi odzatě odrazilo ke Koláčovi a ten to uklidil do prázdní, skvěle. Ve třetí třetině se hodně přiostřilo, snažil se vás třeba nějak trenéři uklidnit, teď nenecháte pustit své emoce nebo tak? A tak ne, myslím si, že to bylo úplně potřeba, přiostřilo se, ale tak každý ví, co má dělat, takže se nemá pouštět do nějakých zbytečných šarvátek, aby nebyl zbytečně vyloučený, takže takhle asi. V závěru Olomouc dotahovala, ty jsi byl vyloučený, jak bylo těžký to sledovat z té trestné a nebýt na ledě? Tak těžký to bylo, protože si myslím, že to teda úplně nebyl, ale to je důležité, že se vyhrálo a tady to vem čert už. Ačkoliv, když se podíváme celkově na ten zápas, jste měli hodně převahu, přišlo mi, že jste moc Olomouc ničemu jako nepustili a nakonec se to uleva vlastně ta výhra, když jenom o gol teda? Jo, ale tak nechci říkat, že uleva, ale myslím si, že jsme si fakt zatím od začátku šli, že jsme se do těch šancí dostávali, měli jsme jich poměrně víc, než soupeř si troufnu říct, takže myslím si, že ta výhra je zasloužená, teď dobře zregenerovat a v neděli do Plzně. No. Andrej Kolár zautočil na hat-trick, ale v poslední sekundě tam upadl a trefil tyčku vlastně v pádu, tak zasmáli jste se tomu v kabině po zápase. Jo, já jsem mu teď říkal, že ještě si mohl třeba o tu tyčku vyhodit rameno a bylo by to úplně výborný, ale jo, dal dva góly. Škoda, že tam asi nebylo víc času, jinak by asi uklidili ten hat-trick, ale určitě rád, že nejdůležitější je ta výhra a ho dá třeba v Plzni, že?